vyšel benzín. Pertě. To jsou věci, viď? Víš, tak to je potom, když je není ta fotovoltaika, v zimě se mi nechce šlapat nebo něco takového, tak já mám tady Bertu tu nakopnu a ona to popohání tež, ne? Ať se jdou, Brusilo, víš co? Hele! A tím nabíjíš ty baterky. Jim bude zima, mně bude teplo. Ha, ha.